Virtuální Gamescom je za námi a herní sezóna před námi. No a aby vám nic z ní neuteklo, máme tu opět GPTV News, rychlý souhrn herních novinek pro všechny geeky. Tentokrát se podíváme, co bude pohánět příští generaci herních PCček, kam všude se podíváme na podzimním herním tahu a co budeme chystat cestou do práce a do školy. Spoiler, nebude to koronavirus. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Doomguy se už 20. října vrátí na naše obrazovky, aby nám tam naservíroval čerstvou várku démoních žebírek. Samostatně hratelné DLC pro Doom Eternal pod titulem The Ancient Gods bude první částí nového velkého příběhu a prý nepůjde o žádnou jednohubku. Připravte se tedy na to, že zase jednou dáte démonům důvod se v noci před spaním koukat, jestli vás náhodou nemají pod postelí. Jo a pokud se chystáte na next gen, nemusíte se bát. Hru si budete moci zdarma upgradeovat na verzi pro novou generaci konzolí. Takže uvidíme se v pekle. Jen si to představte, máte exkluzivní licenci na Hvězdné války a uděláte s ní tohle. Na jednu stranu je nejnovější chystané rozšíření pro čtvrté The Sims jménem Journey to Batu super nápad. Vrazíte si na vzdálenou planetu, zašermujete si se světelnými meči, posedíte v baru, získáte nové dekorace a vůbec to bude zábava. Jenže když jsme si říkali, že chceme víc Star Wars her, takhle jsme to nějak vážně nemysleli. Fanoušci simulovaného života z toho taky nejsou zrovna dvakrát na větvi. Možná to bude mít něco společného s tím, že hra pořád nemá žádané prvky jako auta či realistické barvy pleti. No, tak teď aspoň budete mít X-Wingy a zelená chapadla na hlavu. The Sims 4 Star Wars Journey to Batuu vyjde už 8. září. Nová generace PlayStationu a Xboxu už je za rohem. A zatímco konzoláři nadšeně smolili dopisy Ježíškovi, PCčkáři si už pomalu začínali říkat, jestli se na ně náhodou nezapomnělo. No a to víte, že ne. Nvidia představila novou generaci svých grafických karet a my začali okamžitě rozbíjet prasátka. I ta nejslabší zástupkyně nové řady, GeForce RTX 3070, je totální herní monstrum. Sice vyjde v referenčním modelu na $500, pokud se ale v testech potvrdí sliby Nvidia, bude stát za každou korunu. Pro představu, konzolový Next Gen bude jen tiše závidět. Uvidíme v říjnu, kdy se na trh dostanou první kusy. No a co vyšší dívčí? Za 700 zelených papírků 380 a na cenu 390 se raději ani neptejte. Našeho scénáristu odvezla dokonce sanitka, když jsme se jí dozvěděli a málem jsme kvůli tomu nestihli tenhle díl. Víc o vašich příštích grafických kartách se dočtete na našem Geek magazínu, ale připravte si brindáky, budete totiž slintat jako vetřelci. A kdybyste se náhodou ptali, proč utrácet za novou grafárnu, tak tady máte jeden důvod s velkým D. U předchozí generace byla ray tracing technologie jen hodně drahá hračka, která stejně k ničemu nebyla. Cyberpunk 2077 s ní ovšem vypadá vážně moc dobře, jen se na to podívejte. Není to nádhera? Slyšíte, jak vaše herní písíčko šeptá: "Můj šipešek, musíme ho mít." Dobře, to už jsou pravděpodobně halucinace a měli bychom si s tím asi zajít doktorovi. Jinak už se ale nemůžeme dočkat, až si tuhle herní pecku od CD Projekt Red vyzkoušíme na nových herních sestavách. No a u Poláku ještě chvíli zůstaneme. O Zaklínačovi pro mobilní telefony se už nějakou dobu šuškalo. O úspěchu Pokémon Go chtěla mít zkrátka každá větší značka svou vlastní mobilní hru s rozšířenou realitou. No a kdo by se nechtěl stát zabijákem příšer, že? Tahle nás přenese stovky let před knižní a herní ságu do zlatého věku Zaklínačů. Slíbenou máme kvalitní grafiku, bohaté příběhové questy a vůbec parádní zábavu. The Witcher Monster Slayer podle vývojářů dorazí na Android i Apple již brzo. Co to přesně znamená? Pravděpodobně jaro příštího roku. I vědmáci totiž přes zimu měli volno a brodit se sněhem s mobilem v ruce by moc velká zábava nebyla. Nejnovější datadisk pro World of Warcraft má své datum vydání. Shadowlands otevřou své brány jak už tradičně ještě letos na podzim a s trochou štěstí nás čeká jedno z těch lepších rozšíření. Zatím to vypadá dobře a reakce by taky mohly být mnohem horší. Kladete si otázku, jak vypadá život po životě a jaký loot tam dropuje? Ten ve stále ještě králi všech MMORPG budete moci prozkoumat už 27. října. Září, venku je hnusně, ve školních lavicích ještě víc a roušky kam se podíváš. Naštěstí se nám Microsoft a Sony rozhodli začátek tohoto měsíce v rámci svých prémiových služeb náležitě zpříjemnit. PlayStation nabízí další velký Battle Royale. Jen teda místo korunky v PUBG dostanou kůře k večeři, ale taky dobrý. Druhou hrou do páru bude tentokrát Street Fighter 5. Tahle bojovka to z počátečního zmaru dotáhla pomocí updateů do docela slušného stavu, takže za nás Hadouken. No a na co se můžou těšit Xboxáci? Nejdřív vyrazí do zpustošeného New Yorku v The Division a budou dělat bordel druhému dílu plošinovky The Blob. 16. září pak prozkoumají malebný svět adventury The Book of Unwritten Tales 2 a zablbnou si v klasické střílečce Armed and Dangerous. Jak na to koukáme, tak ta zářijová nabídka obou herních platform není vůbec špatná. Co říkáte?
Některé hry je lepší servírovat za studena, a letošní podzim bude opravdu hodně studený. 13. listopadu totiž na naše počítače a konzole dorazí nejnovější díl našeho oblíbeného tunelu. Jak už název napovídá, Call of Duty Black Ops Cold War se bude odehrávat v roce 1981 a bude se v něm konspirovat až na půdu. Navštívíme Turecko, východní Berlín, Vietnam, Moskvu a vůbec samá lepší místa z Patriotovy příručky o šíření demokracie. Stejně jako v původních Black Ops budou mít vaše rozhodnutí vliv na konec příběhu. Novinkou ale bude možnost vytvořit si v rámci kampaně vlastní postavu, a to včetně pohlaví. Takže komu chyběla Kate Archerová z No One Lives Forever, tady dostane na svoji bolístku tu nejmenší náplast. No a fanoušci multiplayeru se můžou těšit na crossplay podporu napříč současnou i novou generaci herních konzolí. A dojde samozřejmě i na zombíky. Dokonce se zastaví i Richard Nixon, takže začněte šetřit. Základní verze hry totiž přijde na šílených 70 éček. No a tahle zpráva sebe sama zničí za 5, 4, 3, 2, 1.